Špulíš zadek. Zadek dopředu. Furt ho špulíš. Wow. Are you okay? Jo. Bones. Mluvíš česky? Jo. Tak já ti tam dám lyže dolů. A ty je vidíš? No vlastně jsou tady nahoře. No to jsme na sjezdovku, já ti je tam. Tady jsou přímo. Ty zůstali tady. Byla velká držka? Já jsem neviděl, no a No. zahnul jsem dřív. Je to v difuzi, no. No, Pěkný. Dobrý. moc děkuji. Je to málo. Ale Kona je dobrá, že jezdí takovýhle bomby na ty černý. A budeme jezdit ale tohle, to je nejlepší sjezd zatím. Ale jsi dobrá, že tohle jezdíš. Prosím. Že jsi dobrá, že to jezdíš. Dík. Ale budeme to jezdit, protože to je zatím nejlepší sjezd tohle tady. Jo. Pusto už. Pusto. A potřebuješ trošku rychlost. Víc doprava jeď. Cože? Je to dobrý, no. Já ti to říkám jako. Není to, no. V tom hlubokým je to úplně za odměnu. Není to taková... A vypadala jsem pořád jako Dobrý, jedeš dobře už. Je to dobrý. Máš Že tam jsme prostě... průměrný sjezdář. Hele, oni už jsou v píči. Jo. Ale zavřený to mají furt. Že Máš bys... pravidelný oblouky a prostě v pohodě, furt stejný vzdálenosti od nohou nebo Jo. no, pak začneš přesunovat nohu a pojedeš už nohy u sebe a oblouky. No. Ale uvolněná jsem v tom byla. Jo. A protože už jsi to užívala. To by nás Tak vypíchalo. jedem. Tak jeď. Tak hodíme Janu. Tak jo. No dobře. Hluboké je tady vlevo, jo? Hele. Jako zlepšuješ se dobře.
Tady je potom asi černá, tady ten kousek. A tady to je ten rukáv dolů a tam uvidíš, kam se dostaneme. Je no, teď. A tady by se právě měli jet přes hřeben do té druhé půlky a ta je zavřená, ta vůbec nejde. Protože tady dole bylo vidět a tam nic není. Nic tak go, no. Tam dojde, vole. Tady vykružuješ. Kde se srazíme? Až tamhle nahoře na horizontu. Takže jdeme zase pravou. Jo, když někdo nespadne. Tady si najdi lajnu, takhle doprava na sjezdovku a pust to tam. A vyjíždí to tamhle, co není vidět. Jo, to uvidíš, ano, až oči. Já se trochu bojím. Tak mám věc, jeď a tě mám natočenou. Dopředu, tady víc dopředu na to tlač, hezky, to je ono. Aha, pěkný, dopředu. Koukej na mě, o chvilku, jak jedu, jo? Koukej.
Za chvilku zavřou, jak fouká. Proč tam hodila tlamu? Cože? Proč tam hodila tlamu? Přijeď blíž, ať tady neře zase jak kokoti na sebe. Ty vole. Kontrola kvality sněhu. A taky jsem tam měl... Proč jsi tam hodila tlamu, Jano? Já nevím. Na co se ti stalo, co jsi chtěla udělat, tak jako... Ať... Oblouček? Jo, tak se to tomu asi položila, no. Ven to tady takhle dolů, teďka si najdi lanku. Ne, tak jako vždycky si musíš říct, co se stalo. Zaklonila jsem se. Jo, ale tady to jde se zaklonit, ale musíš lavírovat na té hraně. Jo. Oni se tam pak rozjeli lyže každá do prdele někam. No, tak na to se ptám, že jo, tak to je v pohodě. Na základ musíš mít rychlost a svátky. No. Tady fakt jsem musel jít já dopředu a čekal jsem, že mi to vykopne na držku. Tak tudy, šoup, Jančo, jedem. Tady je vpravo, jo. Tady takhle, tady si najdi přesně lejnu. A jedem, já jdu za tebou. Ne, to normálně tady doleva, mezi ty... Tady, Jano, tady, levá, levá. Ale pust to, máš rychlost. Na 2 obloučky a tady musí skočit za co před tou druhou tyčí, tam bude skokánek. Tak to nejezdí, ale nebo to je na velký oblouk. Jak chceš, jeď, někam. Tudy dolů a tam vidíš, kde tě to musí vyplivnout. No tak jeď. Trošku to pust, nebrzdi. Je to fakt pomalý. A vždycky si hledej svoji stopu, je to lepší.
Ale tady už si najdi to své místo, co si pojedeš. Jo, v čistým a jeď. A zastav tamhle na horizontu těch 100 metrů dole. Jo. Jeď, já pojedu za tebou. To moc sedíš teďka, jo? Proto tě to kope. No, ale tady si to zkusíme sjet takhle. Tady to trošku kopne a když nebudeš mít váhu, tak si jenom seď, udělej si oblouček a zastav dole. Tady zase v tom hangu. No, tady takhle si dolů, jenom traverzem. Bez obloučku. A dole až obloučky. No, pošli to tam trošku. Potřebuješ rychlost. Tak, to je ono. Super. No a jeď až dolů. Super. Já si chcípnou nohy. Jo, to tak je, no. Jo, tady já kouknu na hranu, co tady je. Ještě. Vem to takhle zleva, jestli chceš. Já jdu na sjezdovku. Dobře. Tak na bobláčku. To si koukněte spoda, co jsme jeli. Jo, nic těžkýho. Ale nohy v tom hořej, no. Ty tam schořeli stehna, Pepíku. A tomu věřím, ten prošel nejtěžký. No. To píchnu ještě tudy. Tady 50 metrů rovně a pak doleva nad těma šutrama, tam se vyhni dalším šutrům a dolů a na sjezdovku. To je v pohodě, nebo mám být předjezdec? To je v pohodě, jeď. A víc doprava, ty volám, ty se toho nebojíš tady. A tady už je musíš nechat plout ty lyže. Jezdí mimo ty stopy. Jo. No, jeď dolů. Jo, já si to dává dobře, tyjo. Kutry, hele. Co? Máš kliku, no. Hulák! Ale tady to si zdala hezky, koukni, co si sjela, jo? To si sjela pěkně. Koukej na Pepka, jak tam skočí. No tak šup, jedem. A to nemám, že například pochotiny, vole. Ale on stojí. Je dobrý.
Rychlost! Ty vole. Dolů, ne doleva, doprava. Já se musím úplně na paty, jinak bych tam hodil dopředu trošku taky. Jo. Tak povídej. Mně se tam zabodla špička. Jsem to přesně říkal. Tam musíš plavat, jo? Já jsem tam najel schválně. A vidíš, jaký je rozdíl oproti včerejšku, jo? Včera, Jaký? no, nádherný prašán. No. A dneska je to umletá mrtka už, jo? Aha. Jako dá se v tom jezdit, ale je to šílený. Úplně komplet zpevněný tělo na patky a prostě nesmíš udělat chybu, no. Ale tady to je furt hezký, tohle pojezdit, to se mi líbilo. Tady to je fakt super teď naprknout, ty vole, to jsou bomby. Víš jak je, vůbec žádný problém, jenom si přizvedne takhle nohu. Jo. A od toho my tady máme rocker vepředu, aby nás to tahalo ven. Tak jedem, sněhuláku. Tak normálně udělej dřep s výskokem, ať to z toho opadá. No, dobrý. Pojď ještě, dělej, pojď, dělej. Já mám obtisklou hlavu. Bylo to pěkný, mě tady kousla někde noha. Víš no. Někde se mi to kouslo a už vyplamili, že? A už jsem věděl, že to je v piči.
Tyvo. To už jsem viděl, jak letíme. To je dobrý let. No tady to oddělá, že jo, zmrzlá krusta. Jo, jezdí. Je pěkný to dá.